válečný snímek ze vstyčování americké vlajky na ostrově Iwo Jima se stal legendou. Záběr, který se stal jednou z nejznámějších válečných fotografií, jaká byla kdy pořízena. Jeho autor ale pár dní na to padl. Tyto záběry jsou odkazem, který po sobě zanechal válečný kameraman jménem Bill Genaust. 23 cívek filmů z jeho kamery ale zachycuje okamžiky a místa, která se navždy zapsala do americké historie. Toto je fascinující příběh o jednom zapomenutém americkém hrdinovi. Kameraman z Iwo Jimi v úterý ve 20 hodin na CS History.